Nazdar lidičky, já jsem na dalšího videa. Já jsem teď momentálně s Verčou na Dovče, jsme na Kypru, v severní části, v té turecké teda, a jsme v rezortu Noemova Archa, což vlastně tady jsou skoro jenom rezorty v té části, kde jsme, jinak je to úplný hovno, dejme tomu. A řekl jsem si, abych zase jen tak se neválel, že udělám nějaký vidko, aspoň udělám takový dovolenkový vlog a spojím to vlastně s Askem. Takže já odpovím na vaše otázky, na které jste se ptali na Instagramu. Takže pokud mě ještě nesledujete, tak sledujte, aby tam mohly být i vaše otázky samozřejmě. No a já si momentálně tady čilu u moře v takovémhle altánku. Takže já vám řeknu něco vlogového, jak se mi to líbí, protože je to vlastně, dejme tomu, taková moje první dovolená. Nikdy jsem nebyl v takovém rezortu. A je to teda super, protože všichni jsou tady hrozně milí, ty zaměstnanci. Hrozně z nich umí i česky, nebo jako snaží se mluvit nějaký slova česky, protože je tady hrozně moc Čechů, Slováků, Poláků. Dokonce se mu tady fotili už i týpci. Takže zdravím všechny, co mě tady našli. Vyfotili se se mnou, ale já se neschovám nikde. Jinak, mám tady všechno, co potřebuju momentálně. Svegli vťácký džerky a proteinovou tyčinku. Tohle je naprosto topový džerky prostě. Já miluji džerky a jsem naprosto rád, že máme takhle dobrý džerky, vole. Pavlis, zkouřil bych tě jenom za to džerky, vole. Takže svegliv.com/bender samozřejmě. Udělám si rovnou promo, jo. Někdo se totiž ptal v těch otázkách, jsem si je pročítal, jestli budu mít kartičky na Svegliv shopu. Samozřejmě, že tam mám kartičku takovouhle. Takže kdo nakoupí na můj sleváč, dostane takovouhle sexy kartu. Přátelé, co jsem vlastně ještě nezmiňoval, všichni máme svoji speciální kartu. Já, Hans, Janko, Sabina, Pony a Jiruše. Tak všichni máme svoji speciální kartu, vždycky jsou po tisíce kusích, než se udělají nový. A těch tisíci kusích za mě a za ostatní je vždycky 10 stříbrně označených. A tyhle ty stříbrně označený, když dostanete, tak máte nějakou společnou aktivitu, co můžete s náma dělat. Prostě máte takový bonus, vyhráli jste. Já tam budu mít, že kdo prostě bude mít moji stříbrnou kartu, napíše mi, tak zahrajem Warzone nebo PUBG, protože prostě asi s vámi cvičit nepůjdu. A ostatní ani nevím, co tam mají, tam mě nezajímá, proč vy budete používat můj kód, že jo. Čum na ty korby. No a přátelé, jakož jsem dement, tak jsem ještě zapomněl, že máme zlatě označené karty, a pokud budete mít zlatě označenou kartičku, tak vás čeká nějaká společná aktivita se všema členama týmu Sveglift. Pak tu mám ještě kartičky, co jsem si vzal sebou. Tyhle ty jsou na září k GG Boosteru. To je jedna z mých nejvlivnějších karet, prostě 80-kový styl, jak svině, vole. A ještě pro fajnšmekry, když už jsem na té Dovče, tak jsem si nechal udělat tyhle ty speciální karty obou stránky. A když na GG Booster zadáte kód chci prdel, tak dostanete tuhle tu speciální kartu. Pochopte, že to nemůžeme posílat jen tak na Bender nebo komukoliv prostě, protože kdo chce tohleto, to musí být jenom fajnšmekři. Taková reklamní suvka, sorry, jestli jsem vás zmát, protože já jsem si nic nepřipravil jako vždycky. Dneska to je jenom kecačka. A co tu máme dál? Tenhle ten super pytel, tyhle GG Boosteráckej. Samozřejmě Rock Ally jsem si vzal, jako já ho využívám na to, abych tam hrál emulované hry, a úplně to zbožňuju, protože takhle to vydrží docela dlouho, 2-3 hoďky, no. Jinak, když chcete hrát nějaký Ačkový tituly, tak ta baterka je v hajzlu do hodiny prostě, když to jedete na plný výkon, no. To je jediný takový mínus, že vlastně je to přenosná konzole, ale jestli si chcete hrát úplně všechno, tak prostě jenom hoďku max prostě, no. No, jsem hodně rozkecaný, takže sorry, je to dneska fakt vlogísek, ale jinak co bych mohl říct vlastně k tomu, co jsme tu dělali. Takhle ten resort je obrovský, je to fakt obří. A máme all inclusive, i když něco se musí připlatit, jako tenhle altán, nebo když chcete béču lepší, nebo šíšu si tady dát, ale jinak vlastně nebudete strádat. Snídaně, obědy, večeře prostě jsou vesměs to samý skoro furt, ale je tam toho dost, že si vyberete, nemůžete čekat nějaký úplně extra high-end, je to takový normální žraso. S tím, že teda jediný, co mě sere, že většina věcí je tu studená prostě. Prostě to jídlo je studený. Dneska jsem měl ty vole jediný teplý jídlo snad, co jsem si dal, jako, že to už bylo takový vlažný ještě. Ale nestěžuji si, jako to jsem čekal, no. Jinak je tu klid teď. Jak
už je asi po sezóně, tak když se kouknete na tu pláž, tak kolik je? 4 hoďky a docela čilíček. Máme to jako plný, no ale místa tu je dost. Mám tady šnorchel na potápění, co jsem dostal od Helmanzek na Roskam. Akorát, že ta voda je tu prostě, je to tady mělký, tak 100 metrů, než se můžete potopit. A moc toho tady vidět není. Dneska jsem viděl rybičku, tyhle, co se přemnou schovávala v písku. Jsem jí hantil prostě, jak obří zrůda jsem po ní šel a ona se schovávala. Já byl hovra, ale chci povídat, přátelé, já jsem dlouho nemluvil do kamery, už třeba týden. Jdem se projít, já si vezmu čapku svoji, ať zapadnu. Kdybyste si říkali, na co to kurva točím, tak koupil jsem si DJI Osmo Action 4, že to teď vyšlo a říkal jsem si, tohle se hodí na takovýhle podobný videa prostě. Mám tady za play DJI mic do toho, co mi půjčil Pavlis a je to fakt super, jsem s tím spoko. Uvidíme, až to budu stříhat, jak bude vypadat ten obraz, ale zatím to vypadá bombově. Já ukážu, jak je mělká ta voda vlastně, když už jsme tady. Jinak teda, jak jsem říkal, nic tady kromě těch resortů skoro není. Nice. Tak to bych řekl, že to je větší věc. A oni dovez ten oběd. A když už vylezete mimo ten resort, tak je tu extrémní bordel. Hele, co to, to není ptáček, to je odpadek, aha. Prostě tady jsou holí pláně, ty vole, a jsou tam naházený petky, plechovky, sračky všude. Takže prostě jste prasata, jak svině Turci. A to říkám já, to největší prase z naší party, ty vole. Bordel. Možná jsem si mohl sundat ty boty, vole. Trošku se osvěžíme. Voda je jako čistá, to neříkám nic, to není Itálie, vole. To není Kaorle, vole, Hanzi. Oh, šutry. Oh yeah, pořádně na koule. Ok, přátelé, už jsem docela dost daleko a furt si můžu chodit. Vlastně až těm bojkám. No, jinak jsem kecal, já jsem se sem šel vychcat prostě, no. A jsou tu nějaký výlety. Vlastně jeli jsme se tady podívat do vesničky. Nakoupit nějaký věci. Všude tady mají prostě fejkový značky, Gucci, Balenciaga a tak dále. Je to prdel, protože to tady nikdo nehrotí, ty vole. A stojí to úplný hovno. Teď vypadám jako správná anime p***a. Já taky. Přijíbí, kolik tu mají fejkových těch. Prostě všechno, co prodá, je fejkový a jsou s tím všichni v pohodě. Rolexky za 100 euro, tam prostě, ty dražší za 200. Pohodka, tady jsou všichni bohatý, vlastně víš co, protože nosí značkovky. Tady i Nike pašovaný. Káš. Ale je to úplně hadroš jako. Hele, Balenciágu mají. Nechceš Versace? Ty mi koupíš Versace. No jasně, ale jen tady. Hele, Ray-Ban. Ne, to je Ray-Sen. To je Ray-Sen. Races. Po celém městě jsou kočky, takže pokud máte kočky, tak si to užijete. Tady měla kočka jedna, ty vole koťátka schovaný u restaurace, jak jsme chodili krmit. Jedna čičena za náma chodila na hotel, prostě dvakrát tam chrápala s náma. Mají tu úplnou pohodku a já jsem na šutrech jak debil. To byl takový highlight pro nás, hlavně ty kočky. Byli jsme se podívat do mešity, kde je vlastně, to je vlastně kostel s kobercem jenom, bez ničeho. Takže to nebylo moc zajímavý. A byli jsme se podívat ještě do upuštěného města duchů, který vlastně tady zabrali, zavřeli za občanské války, protože byly nějak spory, komu to vlastně to území patří, jestli se nepletu. A já jsem očekal nějaký malou vesničku, jak v Černobylu třeba. Kurva, to bylo obrovské město, to prostě byl Verdansk, ty vole. Fakt, tyhle, tam by se točilo
taky jsme se ptali, jestli tam nenatáčeli nějaký filmy, a oni to otevřeli teď nedávno. 5 let zpátky možná, nebo 3 roky zpátky to otevřeli pro veřejnost teprv. Jsou tam normálně vojenské hlídky, hlídají to, a to neskutečně obrovské město, tam by se fakt natáčela nějaká apokalypsa, postapokalypsa, úplně krásně. Chci dopít. Čukni si. To je pak tady najebu na tom sluníčku. No to byl mít radost. A druhý den jsme měli výloď na lodi, na nějaký luxusní lodi jako, a bylo to zajímavý. Měli jsme se prostě po pláži vyjet, najíst a koupat. S tím, že vlastně měli jsme se koupat s želvama. Byla tam jedna a zdrhla do prdele, prostě se přijeli. Včera jsme se ještě byli projít tady kousek je další hotel, prostě tady jsou 3 obří rezorty, mezi nimi, jak jsem říkal, je hovno, asi 3 kilaky tady, prostě veřejná pláž, která byla úplně zahovněná vajglama, bordel jak svině. No a tam byly vodní sporty nějaký, který jsem si chtěl vyzkoušet, byli jsme na tom padáku, co vás táhne za lodí, a to bylo super. Trošku jsem se bál, jak to bude jako, myslel jsem teda, že to bude složitější, ale prostě mám tady popruhy, připnu a z té lodi nás to povolí prostě na tom provaze a znesete se. Já myslím, že nás to bude nějak tahat, než poletíme. A hovno, kurva, tady týpek seká, tam nejdu. Čau. Cítím, jak nabíráme, ty vole. Cítím, jak je žaludek nabíráme. Jo. Osm, deset minut jsme se takhle prolítli, bylo to hustý, asi 100 metrů nad zemí. Trošku jsem se bála. A pak jsem si vyzkoušel ještě jet car, nebo race jet, nebo jak se to jmenovalo, ale prostě máte loď ve tvaru McLarenu, nějakýho závodňáku, a to drandilo jak svině, to jsem z toho měl adrenalin, kde byl, to mě fakt bavilo, no. A dneska už jenom chillujem a večer jedem domů. Jinak tady to je náš pokoj, my jsme nechtěli být v té obří části té lodi prostě, kde máte ty pokoje, jak hotel normálně, máme tenhle bungalow a je to úplně super. Takže kdybyste se měli, doporučuji spíš takovýhle ten, vzít si ty venkovní, protože to vyjde líp, jak být v tom obřím hotelu zajebaný. Všechny ty rezorty mají obří kasino své, byli jsme se tam podívat a je to taková p***na, všichni tam jedou, hlavně na těch bednách prostě, točí to tam. Já jsem si chtěl vyzkoušet třeba blackjack nebo normální ruletu, ale to typka řekla, že minimálně musí mít to E-check, abych se zahrál ruletu, a na to jsme se jako vyjeli, takže já teď přemýšlím, jestli jsem chtěl ještě co říct, ale klidně se ptejte v komentářích, jako když by vás něco zajímalo k tomuhle. Takže se vrhneme na otázky, já se jdu podívat tady k amfiteátru, protože jsem chtěl vědět, jak to vypadá, jsem ještě neviděl, a jelikož tu nemám net, protože za data bych platil 7 korun za mega, což je 7 000 za giga. Tak to fakt ne. Koukneme se na vaše otázky. Tak. Nejsi náhodou workaholic, Adel, dovolený. Prostě se musel něco udělat, když už jsme tady, ne? Sex nebo piko? Sex, kámo. Piko je pro děti. To jsou zase otázky, ty bať. Co mám za hodinky? Tohle byl dárek. Jsou to nějaký Beverly Hills Club. Jsem dostal od Verči. Narozkám a jsou super. Já mám rád tyhle ty jednoduché hodinky, prostě všiml jsem si v komentech, že spousta z vás to má stejně. Nepotřebuju Rolexky, abych měl radost prostě. I když tady měli Rolexky za 100-200 euro, takže mohl jsem si koupit nějaký. Máš rád hovna. Nádhera. Jak se pracuje s vidrailem?
Ty vole, skvěle. Já Adama fakt jako uznávám, mám ho rád, protože on má ten stejný vibe, stejný humor, úplně vždycky, když řeknu nějakou s***, tak úplně rozumí tomu, co chci mu říct, takže skvělý. Tady je divadlo teda. Kolikrát už ses vychcal v moři? Kámo, nebudu na to odpovídat. Měl jsi někdy v životě pocit vyhoření a jak jsi to vyřešil? Asi jsem měl, takže hele, každý určitě má někdy pocit vyhoření. A já nevím ani, jako určitě jsem nějaký měl, ale asi to nebylo tak hrozný. Prostě se musíte zamyslet nad tím, co chcete dělat, jestli vás to baví, proč to děláte. A nevím, já na tohle moc nejsem dobrý, na tyhle ty motivační keci. Prostě je to úplně normální, zamysli se nad tím, co děláš, co chceš dělat, jestli to je takový problém, nebo jestli v něčem, čem vidíš problém, prostě je to až takový problém. A když si to promyslíš všechno, tak ti bude líp. Asi jsem řekl hovno, ale doufám, že nechápete. Co tvoje kára žije ještě? Hele, žije. Byl jsem to projet s pivníkem po Liberci, trošku jsem se třás, když jsem měl na trojku, ale auto žije, podpis žije, je to super. Jediný, co jsem musel vyměnit, páčku u dveří, protože, kurva, to slunko je na druhou, tak já půl pospátku. Protože jsme ji urvali, tak jsem ji vyměnil. A bylo to úplně extra easy, jak vyndat kostku lega, ty vole, a dát ji tam znova. Jsou ty starý káry prostě. Kdyby si natáčel péčko, tak kolik bys chtěl plat? To mě by zaplatili, abych ho netočil, podle mě spíš. Tak přátelé, při těch nejlepších otázkách se mi přehrála kamera. Asi to je znamení, prostě že ta kamera chce ty hovna vaše. Tamhle jsou borci fans, že já si jich zeptám, jestli nechtějí tuhle p***vinu, která nám tu zbyla, protože prostě to nenarvám do kufru. Hele, nechcete tohle, kluci? My to nemáme kam narvat už do kufru, to nebudem tahat. Jo, děko. Tak super. Tak díky moc. Není záč. Točím vlog, no. Mě se to teď přehrálo, tak jsem se šel opláchnout. Ještě vám dám něco, borci. To si jerky pořádný, to mi zbylo ještě. Jo, tak díky moc. V pohodě. Měli jste už boostera? Ne, neměli. Tak do půl litru, jo. Tak jsem tady borcům dal dárečky. Doufám, že to nevyhodíte, vole. A už za to plave, ty vole. Neříkali jste, že to máte pro malýho? Ne, to je moje. Čau. Takže zpátky k otázkám, jak vás napadlo vzít vydrila do GG Booster týmu. Prostě jsme řekli, že bychom mohli někoho přibrat. Volali jsme lidi, co by nám vyhovovali. Nechtěli jsme milion prostě lidí, že jo. Nechceme... Já se udejchal normálně. Jsem úplně starý. Kámo, přijdu si úplně jak Bejros, ty vole. Což není jako good. Takže prostě, hele, je to easy z těch všech českých youtuberů, co sleduju vlastně, nebo co já sleduju, Dušana a Videla tady v Česku skoro jenom. Takže jako jasná volba, má stejný vibe, má stejný humor, vyzná se v technice, vyzná se i v tom editu, prostě je dobrý, má dobrý nápady, je originální, no tady dělám reklamu p***ovi, vole. Prostě v pohodě, rozumíme si prostě, to jsou ty nejdůležitější věci. My nechceme mít tady milion prostě youtuberů, co to budou promovat, nebo streamerů, víte co, prostě. My chceme prostě ty správný lidi jenom, nepotřebujeme to spát všude, protože to letí úplně neskutečně ten booster, takže díky, děkujeme mega moc. Adam ještě ani neví, jak moc to letí, to zjistí ještě. Prostě jste skvělí, takže my chceme prostě lidi v týmu, co budou originální, zajímavý a nejde jenom do ty čísla, ale o to, že k ním máme nějaký vztah, takže my nepotřebujeme každýho k***a nabrat, chápete mě? Stačí, že tam mají mě. Musíš GG Boosteru přijít ze začátku na chuť, kamo. Ty vole, já jako, hele, tohle to úplně se probuje samo. Já nemůžu ani lhát, to je tak skvělý prostě. Já to miluju, ty vole. Teď vždycky jsem se těšil tady, až si naleju prostě lahev studeného vychlazeného boostera a dám si. Držím se zkrátka, dám si jednu denně teď. Nemusíš, to nejsou olivy, kámo. To je prostě skvělý. A pokud teda nevíte, jakou si dát příchuť, Lama Pack tam je ze všema příchuťama po dvou kusech. gggboost.com/bender, ochutnej a napiš. To je reklamní video tohle, kábo. Hra, která ti utkvěla v paměti z tvého dětství. Samozřejmě Metal Geary, to jako tady všichni, co nesledují, Metal Gear jsem miloval. A momentálně právě na tom Rogue Ally hraju
Sheep, Dog and Wolf, o tom bych chtěl i udělat video. Prostě Looney Tunes a je to udělané jako reality show, taková adventura, kde musíte používat mozek a hello. máte za úkol prostě chytat ovce, který hlídá pes, ovčák. A je to hrozně super hra na tu dobu za mě. Řekni nám beta klukům, jak být taková alfa sigma jako si ty. Děkuji, daddy. Hele, já nevím, buď seš sigma nebo nejsi. Pokud o sobě říkáš, že jsi sigma, tak si možná tak hovno spíš. Odpovědi stejně inteligentní jako otázky. Kdy bude další díl Zaklínače? Na to se ptá hrozně moc lidí poslední dobou. Samozřejmě vás to nezazlívám, měl být tenhle rok, ale ve zkratce prostě bude příští rok to. Omlouvám se, je to vesměs moje chyba, protože jsem taková zpomalená p***a. Prostě nebyl jsem schopný udělat prostě ten pre-production ještě. Ten čas hrozně utíká, chtěl jsem to udělat tolik přes léto. Vůbec prostě, uteklo to jak voda, já nevím. Čím jsem starší, tak mi přijde, že ten čas je víc a víc v p***u prostě. Takže nebudu se vymlouvat, je to moje chyba, že to stojí prostě. Omlouvám se všem, co na to čekají, co nám to donatovali prostě. Ty peníze jsou na spořící účtu, vydělávají si tam ještě. Zvedají se pomalu, ale to je jako moc ne, popravdě. Čekal jsem, že to spoření bude lepší, ale bude to příští rok, takže fakt se omlouvám. Takže vy, co máte golden stupenky, přeškrtněte si ten rok a napište 2024. Ještě jednou se omlouvám, fakt jako je mi to trapný prostě jsem, ale... Ano. Jak jsi dokázal zabalit holku jako nerd WTF tutoriál? Já jsem nikoho nezbal, protože jsem v tom úplně naprosto neschopný. Jí se mě zželo, potom co jsi furt psal, takže je spíš zbalila ona, no. Já jsem hroznej panic při tomhle vždycky, při těch prvních schůzkách. Nedokážete si to představit, tak moc jsem úplně k***nu. Máš rád řitní motocross? Já si teď představuju, co si pod tím mám vybavit. Asi jo. Jak jsi se seznámil se svojí přítelkyní? Hele, je to originální, ale přes Instagram. Protože měla fotky koček. A cosplay fotky a kozy jsem viděl. Už jsi se stihl posrat na dovče? Hele, ještě ne. Měl jsem taky na mále, ale dobrý, zatím jsem to zvládnul. V kolika letech jsi svrznul? Ty vás je až 18. Prostě jako překvapuje to někoho z vás. Možná jo, že si řeknete tak brzo, ty vás s tím ksichtem jako. Se to řešilo vždycky, od 15. Všechny spolužačky mi přijde, že už od 14. od 15. p***chali a my tam. Spolatil si, jak mi spolužačka říká, ale to jak to, jak ho, kluk drží holce vlasy, když mu hoří to p***o a já, jo, to vím úplně nejvíc, ty vole. Vidíš, jak vypadám, to úplně vím, ty vole. Co tě vedlo vymyslet vlastní pití? Takhle to je napsaný. Svarta. Svarto, já jsem to nevymyslel, vymyslel to Pavlis, protože má v hlavě trošku víc než prokrastinační hovna, jak já. A už je to dlouho, co to vymyslel, ani nedokážu říct, jak je to dlouho. A hrozně dlouho to trvalo, než se to zrealizovalo, takže booster tu je, jenom díky Pájovi a já mu děkuju, že nás do toho přibral prostě, protože to je skvělá věc. Trvalo to tak dlouho jenom proto, aby to bylo perfektní, ještě abych dodal. Já o to můžu mluvit furt prostě. Je to tak skvělý a je to tak funkční jenom proto, že do toho jsme dali srdce, hlavně Pavlis teda, protože prostě nechtěli jsme vydat nějaký hovno na cash grab, prostě trvalo to dlouho, je to venku. Budou to už 2 roky, co to je venku. A děkujem všem, že to tak jedete. Jo, samozřejmě, ano paní. Zase se mi to vybilo, takže to zkusím projet a odpovědím na ty normální dotazy. A jdu to tady projít. Zkusím přežít svoji sociální fobii a natáčet mezi lidma. Já jsem hrozně stydlivý youtuber. Tady je bazén. Bobří. Už jsem se tady 10x asi málem rozjebal. Protože mám tyhle ty flip-flopy topový. Trošku mi z toho lezou palce, nebudu kecat. Už si někdy utratil za levné vaření víc jak 2000 korun? Hele, nejdražší bylo asi za 5,5, ale to jsem kupal rejžovar, takže... ano, většina vaření je dražší, jak 2 litry přijde. Kolik máš koček doma? 4. 1 a další 3. Jak dlouho průměrně sereš? Ano, to jsou ty otázky, proč...
Hele, dlouho, protože mám mobil na hajzlu, no. Nebudu lhát. Jak dlouhý máš bambus? OK. Dlouhý. Jako, jak je slevový kód na GG Booster, pane Petře? Bender přece. A na Swiglif taky. Děkuji za free promo. Na kolik korun vyjde tak natáčení Zaklínače? To nechci ani odhadovat. I když máme vybráno dost. Vlastně jsme zatím koupili za to jenom tu kameru. Tělo A7S3. Tak, to bude drahý. Bude drahý. Jo, tady je náš hotel jinak. To je obrovský, no. Je to ve tvaru lodi, jakoby Noemovy archy. Jak jsi došel k nápoju na sérii levné vaření? Hele, my už jsme vařili dřív vlastně Jose Cooking a já nevím ani. Jo, jasný, levný vaření, ten název je od Mega Fryfio, protože to je takovej hidden klenot YouTubeka. To si najdete. A takže to je taky odkaz na to. Stalo se z toho série, proč nás to bavilo. Je pravda, že tvá nová přítelkyně je s tebou jen proto, aby měla free GG booster. Ano. Proč na Swigli v čopu není pistáciové? Asi myslíš to, pistáci kot, já tady nemám celou ten otázku a proč se to vypradalo. Nejlepší proteiny jsou to, takže jsou hned pryč, že jo. Kolik vážíš? 90 mám teď asi. I když potom týdnu, až se zvážím doma, tak budu ještě koukat, kolik mám podle mě. Jaký je tvůj momentálně největší sen? To já nevím, to teď. No jasný, ano lásko, přesně tak. Vzít si tě. Bude podcast Fety Pilou, rád bych jsem vás spolu viděl. Můžu zkusit se zeptat, teď jsem ho potkal na premiéře Ashoky, Achšoky, nebo jak se to jmenuje. Říkal jsem, že se nechce do levného vaření, on říkal, až zubne, nebo co to řekl, jakože tlustej na to vaření. Nevím, jak to myslel, nechce se mu někam líbit. Že jo, Karle. T34 nebo Tiger 1? Tiger 1, vždycky co je německý, tak vyhrává. No dobře, ne, druhou světovou ne, ale Tiger. Jak nerd jako ty dokázal zbalit takovou pěknou kočku? Za rady a tipy budem rádi. Hele, buchty, balej takový borce, jako jsem já. Kolik let bydlíš sám? Já nevím, asi už to je 13-14 let. Nebo jako sám, vždycky jsem bydl s někým půlbydlící přítelkyně, ale spousta lidí si myslelo, že tam bydlím s našima v tom baráku, jako. Teda v bytě. Měl jsi někdy hemeroid? Ano, když máte sedící práci, tak se vám udělá. Doufám, že to tomu člověku pomohlo. No asi jo. Asi jo, není sám. Jelikož naše Wi-Fi v kanclu je, Péťa má hemeroid a Pavel se ho moc rád říká lidem, takže... Ano. Jakou první hru jsi zahrál? První hru, co jsem kdy hrál, byl nějaký letadla, ty vole, flight simulator nějaký, ale takový druhoválečný na Macintoshi ještě. Šel tam přistávat, házet bomby, jako vypadalo to jak Minecraft bez textur, ale byla to úplná pecka v té době za mě. A pak na PS1 NHL, nějaký závody jako první. A Prince of Persia, že jo. Jsou úplně ty první hry. Namco Museum, Crashe, Herkulese a takovýhle. Jaký máš PR-ka? Já myslím, že 110 na bench, ne hovno, na mrtvou váhu. A bench asi těch 55-60. Což není moc velký, ale lepší jak nic. Kde jste se seznámili s Hanzem? Asi na, poprvé jsem ho viděl asi na válkách. Jsme ještě točili s Pájou, když jsem utočil války. Na starou sonku rozklepanou, tak to jsem viděl poprvé. A pak samozřejmě přes Pavlise, když jedou spolu a na Balik Horse, že jo. Kde jsi sehnal ty cool braille? Hej, přijdu si jak Jeffrey Dahmer, nebo jak se jmenuje s tím. V New Yorku začal si šla koupit plavky a mně se líbily tyhle braille, protože jsou takový prostě takový osmdesátkový úplně, těch fotří. Smažené lečo v trojobalu, na to bych rád zapomněl, že jsme to kdy slíbili, ale musíme to udělat, no. Připomínám si to tady do hlavy. Co chceš udělat? Nevím právě, jak se to jako má udělat. Jak se díváš zpětně na svůj YouTube kariéru, něco, co bys chtěl, aby se stalo jinak? Já nevím, hele, já jsem kolikrát přemýšlel, kdybych se mohl vrátit v čase. Možná víc aktivní, kdybych byl před těma dvouma třeba rokama, než jenom hrát ty bedny a točit asky, tak to by bylo možná lepší, ale jinak víc aktivity, no. Míň prokrastinace. Když jsi se byl potápět bazén moře, podíval nebo díváš se pod vodou na lidi? Ale když jsem skákal do toho moře a chtěl jsem si točit ty želvy, vole, tak jsem tam viděl jenom straný prdele všech, takže jako jo. Ahoj. Jaký máš názor na holení prdele? Jde to blbě jako, ale jo, holte si prdel, koule. Já si vždycky vzpomenu, tohle je vtipný, já si vždycky vzpomenu, jak jsem se ptal ségry manžela, v té době přítele, jak si holí koule. A on,
Co, ty si holíš koule, to je p***vina, proč bych to dělal? A já, tak dík za pomoc, protože se to holí na hovno, že? Rok zpátky jsem o něčem bavili, že si holí koule, jsem slyšel a říkám, počkej, ty si holíš koule, ty jsi mi smál, vole, 10 let zpátky. A on, jo, ale pak jsem si řekl, že vlastně to je dobrý nápad, takže jsem to začal taky dělat. Kdy bude Liquid Fire na skladě? Přátelé, popravdě se nemělo stát, že by nebyl skladem, ale vy jste zase v létě nás přebombili objednávkama, na což jsme nebyli ready, takže doufám, že max do měsíce bude zase na skladě. Šenov nebo Šluknov? Co jsem slyšel, tak Šluknov je v obrovství cvetácký doupě, takže Šenov vyhrává. Jsi smutný z toho, že ti Sabina přebrala Janka? Ne, oni mají takový otevřený vztah, takže víš co, Janková prdel, ta je jen moje. Nebude to otázka, každopádně chci ti pogratulovat, že máš hezčí ženu než si ty, mám to stejně. Tak to není tak těžký u nás klubu. No, to ne, no. Jo. A to je tak všechno. Hra, na kterou se těšíš momentálně, poslední otázka. Momentálně si chci zahrát asi Starfield, bych chtěl vyzkoušet. Chtěl bych zkusit Star Citizen, už dlouho pod tím přemýšlím, že bych si to zahrál, ale to je hra na dlouho, že jo. No, to je pro dnešek všechno, přátelé, doufám, že jste se trošku pobavili, je to takový ukecaný, vlogový prostě, chillový, takový podcast chodící, spící. No a my se uděláme dalšího videa, my se mějte krásně a nezapomeňte, Svegliv.com, Slovikorbender a ggboost.com, Slovikorbender. Tam bylo tolik, to je tak skvělý promo, vy se ptáte tolik na booster, že vlastně si udělám reklamu a to nevypadá divně.